Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 6. dílu naší Let's Build série. Je to 6. díl? Počkej, teďka nevím, to jsem zmatený. Teď mě zmátu, jak se tady totiž kolem ty slitičky. A jinak, no to je jedno, je to mi v názvu upravený určitě na dobře. Možná to je 6. díl, možná ne, teďka přesně nevím. No nic, to je jedno. A v tomhle tom díle možná už někteří z vás poznali, co budeme dělat, taky už to tady nějakou chvilku naznačuje. Budeme dělat takovou místnost na disco party. Zekir tady sice psal, že tady chce něco jiného, což si můžete teďka tady přečíst, mám ukazuju chat. No, ne. Čili asi můžeme začít, Zekir už je tam dole, čili asi ještě pouštím zase stopky. Tak sobky běží, tak pokračujeme, jak jsme minule skončili, v minulém díle. Je to asi teďka 5 minut, co jsme ukončili nahrávání, čili to znamená, že je furt 28. února, akorát, že teďka je půl čtvrtý. Klazeky už tam možná začal kopat, ne? A budeme to chtít mi tady v té chodbě, kaj zase. Jak chceš. Tak jo, tak říkej, vymyslel jsi trezor, to tak, jak si to představí. Vykradnu trezor. Nekrať tam. Můry. Police, ruce z hůru. No to prdel. To prdel, mi to ostrilo. No jdeme. Vzdej se nebo tě zabiju. Počkej, mě tady jde otevřít, já dobrý. Vzdej se. Ne. Vzdej se, nemáš kam utíct. Nemám. Jdem do dědiny. Rychlo běhaj, ty cikan. Běhaj. Dej se. Dej se. Nikdy. Nikdy. Potřebujeme helikoptéry. Tak čus. Podezřelý prchá ve stříbrném minecartu. Poznavačí značka nečitelná. Poznavačí značka Zekir. Dej se. A střílí. Je ozbrojený, je ozbrojený. Policista zasažen, policista zasažen. Je. Kaj zase, on už bude dole. Jo, tady je. Zekir. No počkej, čekal jsem na tebe, počkám. Ty kole musí jednou skončit. Jsem rychlejší, jsem rychlejší. No a? Počkám se na tebe jenom. Nějak nic. Tak čus. Ej, to je šmejt. Oj, tak já si počkám na kolejích. Však on přijede za chvilku zpátky. Možno. No tak jako jenom možnost nemáš. Ne? No tak ne. Tak je. Ty zase, tam je nějaký ten tvůj šíp, co jsi stříhal. Ups, co mám kvalky. To je šíp, ten si vezmu. Ne, pojď už stavěj zase. Hej, tež mi tu má i invisibility. Ale já jsem si těch bublinek všimnul. No. Počkej. Kaj si. Tu je. Ježišmar, asi se... Počkej, to znamená, že už tam není. Tež mi. Ne, pojď už stavět, fakt. A tím co stihnem. Ne, tak já jsem udělám něco sám. Tak vod, disco klub nebude. Já tě vidím. Já tě vidím. Co tě vohcal? Prý vohcal, hlavně jsem tě ještě před chvilkou viděl. No. Nezájem. A kde jsem teďka? To je neviditelný. Tu si. Už ne? Mhm. Jak to běhá. Sakra. No nic, tak už pak. Pak už žádný keci. Tak jo, tak počkej, kde je Miko tady? A, cheater. Zabanovat. Ať mám cheater. Hej, nech to zase tady s tím, to je zase tady ta blbost. To chemikalie. Radioaktivní. No. A já to mám na sebe. Tak já jdu stavět, taky se snažil jsem umoutřít.
Možno. Tak já možno. Jsi nějaký jedovatý. Táhne to z Já tebe. jsem. Jak to bude ještě mít dlouhý tady tu chodbu? No stačí. OK, tak já to tady ještě zarovnám. Počkej, tak to je. Tady končí coč. To robíš? Aha. Co ty Počkej. Co se do toho motáš, pane Bože? Nevychází ti to tady, chlapče. Vychádza všetko. Jo, tak proč? O more. Pekné je. Bacha. Vydrž. Bacha. Nám to ide perfektne. No, ještě strop. To je nějaký malý, ne? Jaký malý? Tak. No, ještě jedna. Jsi se netrafil. No, už tam je, prosím tě. Jsou pěkný. Profesor neosvětlenie? OK. Tu? No, to je myslím dál, ne? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, až na 7. A ty říkaj, to máš krátký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no tak... Předlžiť? As... Kolik to je? 1, 2, 3, 4... Tak to ještě o to prodloužím, aby to světlo končilo přesně u stěny, ne? Dobro. Takže ještě o 4. 5. 3. Lebo je stěna. A jo, vlastně, takže 5. To už je těch 5, tady to? Tak já udělám podlahu. Fuck. Počkej, už dávám. No tak dobré. Hej! Pozor. Borací práce. Jo. Tady jsi na stavbě, tady se staví, ne? Nečumí. Já bůrám, pane. Pozor, nemůžem zničit. Tak jo, teďka to tady vychází jak 4. Takže to bude. To a 3. Sem. Počkej. No, vyšlo. Jo, vyšlo to, dobrý. Už mateš, už nemateš, už nemateš. Nematu já. Já matu ne. Tak, tak, tak. Tak, tak. No, hodíte se teda. No, dobrý. Tak, ale teďka se pro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čili tady na tom budou schody. Hop, hop, hop. Paráda, máme to. Tak nám to nekončí na tom. Já jsem říkal, že to budou 4. Tak to nech. Nebo to jedno zmenšíme, ale to je blbý. No víš, potom by tam prostě ta stěna zase dobře vyšla. Ne, necháme to už takhle. Já jsem ti viděl, počkej. Co? Já jsem ti viděl černou tvar. Jaký buk světla byl. Teraz vidím černou ruku. What? A ty Smod light, maximum. Small light level 100%. No tak co? Má taky. A brightness na bright, tak nevím. No to je jedno. Já jsem ti viděl přitom normálně, já jsem žádný buk neměl. Já jsem ti viděl, že máš černou tvar. To je jedno. No, černoch, černoch. No, takže čo teraz? Chtěl jsi tady nějaký ty svoje tyče? Tak tady je máš. Oh.
splesni mě. Vyjde. Počkej. Splesni mě. Vyjde. What? Asi vak. Nach. Že on máš malý připojení zase. Já si dím s jednou čárkou, neníš to? Jo. Neníš to, drzde to. Nemáš vypnuté PVPčko? Asi jo. Teď už se mi to nechce robit. Však dobré. Jméno PVP. Tak jo. Takže disco máme. Co ti tady přidělali ty tyčky? To je všetko? No, já nevím, proč jsem neudělal nějakou místnost, proč to zakopal jenom chodbu. Já pravdu, že tady bude místnost. To tady preč. Já si... Čekej, čekej, proč to dáváš pryč? To bude disco, more. Toto preč. Jak tak to... Tyba, jak teď jsme to postavili, můžu to vás zničit. Ne, také nemůže být. To musí 18 plus. Ach jo, co je to, tak to je tady v řádku, jak já to udělám. Jak to bude široký dozadu? Kolik? Ale to máme nějak symetrický. Nevím. Takhle? Třeba? To bude stačit, ne už. Tak to, jako to tam kopem. Hej, nezapomeň, že to potom budeme kopat ještě tamhle na tu stranu. Na jaku? Ať to tamhle dozadu, ne? Přece nebudeš mít jenom takovýhle kluckej proužek. Já nevím. Já jsem to plánoval něco jako je tamhle farma, naproti, akorát je tady prostě bude disco. Tak jsem si myslel, jestli to představuješ. Já tu robím farebnou podlahu. Takže tam mám kopat na druhou stranu nebo ne? Jejka nechápu, nic mě zmátnu. A zadu. Nejba toto to bude. No a co tam bude, tak tamhle na konci. Já nevím, ty vymysluj, já vymyslel disco. Zase já vymyslím. Chodí robiť fontánu. Tak by se to tady dělal zničil teďka. Tak si to oprav. Pojď mi pomoct bůrat. OK. Nepotřebujem, vidím. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takže jsem se měl prokopat. Paráda, jsem tam. Já si udělám tady tu stranu, za když si udělám tam tu stranu. Já už mám. Dobře, jsi taky začal dřív. Demoličné práce. To je těžké. Obry si už jsou vykopaný, takže. To je ještě z toho. Já z toho by jsem dal vyšší, protože jsem mohl robit disco gulu. Jo? No to bude štěstí. To jsem nikdy neskoušel. Easy. Už asi mám představu, jak to bude vyzerať. Tak jo, čili ten strop ještě bude jeden zvýšit? Tak jako to kopem já. Okej, okay, čili tady to ještě stranou. To je takový divný, kopat kámen torčkou. Kopat kámen rukou. Tak to třeba takhle nezakáže, ale... Aha. Nooo. Je v tom nějaký rozdíl? Ne, by byl lepší pocit. Když se jim pohledu. Kolik se zvětšuješ? Ten strop. Co? Kolik se zvětšuješ? Já myslel, že o jeden. Ne. Nevojde, disco gula. Tyba. Já si to postavím. Já si to postavím. Tych. Ty? To jsem zvědavý. To jsem zvědavý. Děláme díry. Tady je díra. Hop. Díra. Zezadu. Zezadu. Mám zvýšit ty stěny, jako myslím to dřevo. To čo bylo? Jsi tam mal háda? Ne. Já jdem robit faremnou podlahu. OK, mám zvýšit to stěny to dřevo? Do výšky? Můžeš. OK. Můžeš. Ne. A co dáme na vchod, jakou barvu? Třeba. Nevím. Sibne se. Vykopat.
Tma tu bude jak v prdeli. Musíme to tři prdelerec, ano, Ghostonu. No ano, aby se ti to zase lagovalo a to se mě tady brečel, že máš 10 FPS, jak viď. A 10 FPS. Ale ne, Optifine to by řešilo. Ano. Tak když si vypnu mikrofon, nevím co se děje. Protože kompletně odešel. Co se děje? Nic. No, kdyby se nic nedělo, tak se nevypínáš mikrofon. Bez ohlášení. To budeme dávat nějak náhodně. Náhodně, náhodně. Proč furt řekne jenom náhodně? Ty všechno děláš náhodně. Nic nic vidět. Tak já budu potřeba určitě tohle to. Tu. Disko bude. A v té chodbě bychom potom možná rozhodu ani nic nedělat, aby jsme to nechali jenom takhle prostě zakončený. Je co jiného tam ještě chceš udělat? Já nic. Zobrazím se, že tu disko chceš udělat jakoby vzadu. Že chceš udělat zase zakončení té chodby disko. Ne, že bude odbočka. Stisně rozklikové s tou odbočkou. Nevadí. To je jedno už. A jak prázdniny, užil jsi? Mhm. Co jsi dělal? No, asi čo? Tak já nevím. Pochlup se. Mhm. Nebo jestli mi to chceš říct, až potom dotočíme. Tak... Jsem chodil ona tak, že... Kosika. Já. Takže říkal, že se nic zvláštního nestalo. Mhm. To mám tady vždycky klídek prostě. Počkej. Mám dvě, tři jo. My jsou dále nějaký velký. A já to bude vysoká místnost tady to. Tak mám natočíno 17 minut paráda. To je pohoda. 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 No je to pohoda. Jakou farbu to ještě mám dát? To dám tuto. Počkejka, nekoukám. Zkus a nějaký mix udělat. Černou. Nebo černou. Když jak je tady na půl tmát, není skoro vidět. Tu. Je. Teď to si teraz dám preč a dám tu. To, no. Tady. Tři. A potom až dneska dotočíme, jak zkusím najít na internetu nějaký sít, kde budou nějaký hory teda na ten hrad potom. Mm. Nebo ty nějaký už máš? Jo. Ja. Já něco zkusím potom najít. Jsem si někdy hledal vždy na diamanty. Aby se mohl ze začátku. A boli tam některé. V dědině boli. Okolo 10 prostě v pyramidě hned vedle bola. Tam boli. Jo, to taky jsou myslím taky nějaký síť, že to je přímo na ty pyramidy. Masakra. Něco, někde si to možná robil bobo? Nevychází mě tady dřevo. Tady to je tři, čili to by potom nevadilo, že to by potom bylo moc široký to dřevo. To ti to vyšlo. No, já si právě myslím, že jsem nikde chybu neudělal. No. Tady je to jasný, tady jsou tři, čili tady by jsem to ještě tak mohl prokopat, ale že pak by zase bylo tady to děsně široký. Tak já nevím, co s tím. Ono to bez tak vše, ty pruhy tak divně vycházejí v těch rozích. Když se podíváš.
Zajímavý. A tady mi přesně co dáme, počkej. Má jsem chtěl dát schody, ale to je jedno. A jsem chtěl dát schody vždycky od té barvy. Je střed přibližně. No tak to střed asi není. Tak počkej, tak kolik to je? Já počítám šířku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 15 krát 8 to máš, čili to jsou 4. 1, 2, 3, 4, 4 a 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady máš střed. No, on je presný. Zhruba. No, nepřesný to máš, no. Počkat. To je jedno. Jsem to... O jeden posunul, to musíš. Jsem asi na druhou stranu. A teda jsem jít na druhou farbu. Ale bych docela trochu. Růžovou myslím, že tam byla. Červenou tu dám. No. Nevím, jsem potom ještě tak marknu na video, co se ti tam zničil za barvu. To jedno. Tak jo. Takže teda furt ještě přemýšlím, co udělat s tím rohem, co myslíš? Nevím. Co s tím udělat? No, počkej. Vyzkoušení něco. OK. Mě něco napadlo, když to bude vypadat divně. To ne, to se mi tady nelíbí. Co mi tady nelíbí? Tak kdyby zničíme tyto, tuto stranu celou a tam... Od kolko to je vlastně? 1, 2, 3, 4? By za to mohli dát 4 až. A potom tu tato. Čekat. Vím. Doufám, že to bude dobré. Tak, to bude 4. Tady to má zvětšit, jo? Ne. Co potom tady s tím na druhé straně? To tam taky o jedno zvětšit? To hnědý? Nechaj to tak. Dobře. To je... To... To je jedno. Ne. Tak dík za pomoc. Tak, já to urobím. Břiši. Že tu je iba jedno, to by to bylo lepší. Jako kdybych ti udělal strop s čím, zase to jako tu nechal... mozaiku? Nebude guľa, ale bude kocka. Minecraft. Mám bych toho kolo šla udělat, ale tady na to málo místa. No. Počkat. Vyzkoušáme. Ne. Ne. Tak to bylo lepší. Si myslím. Tak. Dáme to na tobě, tohle je tvůj projekt. A ti to toho nebudu zasahovat. Jaký by ještě udělal strop zase tu naši mozaiku, jako máme jinde? Asi, hej. Tak jo, tak já hodu ještě odkopat o jeden. Tak já tu zatím vyřeším nějaké to osvětlení. OK, já udělám strop. Tu sadil s něčím zelenou. A dám tam tuto. Počkej, ještě jeden. Jak teď máš ty plotky na tvoji diskokostku, tak tam bys tam dal nějaký jiný bloky, ne? Jakoby na ty plotky. Možná. Aby to by bylo takový odlišej, tak to tam dáme. Hlínu. Ne. Tady to? Zajímavý. Já to zkusím, jak to vypadá s kombinací s tím ostatním, počkej. No, to ani by nemuselo být až taky odlišné, právě že? Jo. Nějak řešit. Na. Toto je. Toto je moje účelová místnost. Počkej, já vím, co tu robím, já co tu robím. Je to tam. Co je to, co chceš? Počkej nám. Tak. To jsou tu predávat listky.
Než tam udělat nějaký takový vstup. Tu bude čestka. A tu dám papír. To je hajzel papír. Tak to je. Počkat. Počkej, jestli zoberem hej. Tak to. Jsem si zabral mapu. Jo. Toto vykreslím. Aha, ale polku z toho nevidím. Ten bazén, jak to mi vidět. Jo. Ale se musím ještě ta mapa nějak nazvětšovat pomocí papíru. Tu ju máš. Hore. Na disko kocke. Kaš. Tu ji mám. Jo, tu ji mám. Kaš. Pěkný, pěkný. To je jako šedivá krajina úplně prostě. A proč máme šedivou střechu, když máme střihal? Ukáž. Počkej. Tu jsem. Ne. Padla dolů, promiň. Víš, že právě, jak máme tu střechu, to je trošku šedivou. A přitom jí máme střihal. To nejaké vadné. To jo, reklamuj to okamžitě. Vrácení peněz požadu, protože jako za nekvalitní mapu. Jo. Čo si myslí oni? OK. Tak já se za chvilku budu mít. Teraz mu začal napadlo. Co pak? Že podle toho, kolko je těch papírů, no tak na taký vek to je. Nevěc, to je 32. Starší nemůžu. No, tak já mám strop hotový, tak. Wow, to vypadá hezky s tím kamenem u toho světla. Pekný, no vidíš. Pěkná kombinace. Pěkně jsem myslel. Já jsem to tam iba tak nahodně dal. Ale povedlo se ti to. Ještě jsem Dave Ridgera. No však, čo myslíš, že jdem dávat? To bude bodyguard. Váha, černý, však ty frajer si. Mají takovou, má takový to černý sako na sobě. Hladíme. A vybírá za 6 emeraldů sekírku. Papíry si tam mám a ty debilo. Papíry. Tak jo. Čili disko myslím, že můžeme prohlásit za hotový, co myslíš? Nebo jsem tu ještě něco předělat? Teraz mi něco napadlo. Úplně velká místnost, nezvyk tady v světě. Z čeho dáme tak? Toto. Ne. Toto. To se napil. Dobrý. Jo. Ne. Ibin. Ty jo. Posedení, ne? Mám to udělat na druhé straně? Jo, to mám ještě udělat. Toto urobím i ne. Tu robíš na 4, ne? Mhm. Co bude hrať poker. A vidíš? Víš, proč jsem dal sticky? Lebo to vyzerá jako obrus. Jasně. To můj kamarád. To je dobrý. Vedám v tom od buildu. Ale to má dobře představit oskurňa ty, že takový věci napadnou. A to má iba kolko? Nevím. Asi 10? Teraz nevím. To je ten, se kterým natáčíš? Mhm. Nevím, že tam půjde v místě, tam ti asi nepůjde. Tak bude iba tak. Tak to je stačí. Jo. Ale pěkný, pěkný, povedlo se ti to. Tu jim ľapnem toto, nech žeru. To je bude oslava. S jednou stranou, takto. Pěkný, pěkný. Tak jo. Tam no, jsem nový koláček. Teraz mu dačo napadlo. Co? Čo se to bude aj hodit? Já se říkal, jaký mám takový nápad, počkej. Je to nic, tohle. Z čeho by som to například z toho? Počkej. Ale neměl si stačit tebe, čo já se bude takto. Vlastně ještě toto bude, ne. Hop. A tady si vezmu ještě jedno tohle a teďka sedu, jo? Počkej. No. Ne. Jeden, dva, tři, čtyři, ubrousky a sedu ještě, počkej, ještě to není všechno.
Prostě to ještě není všechno. A Mám ještě pro tebe server, jo? lepší nabídku. No, takže to zbukne server. A pane, teďka. Taky, ještě ideální lístek. Je tam napísané něco? Ne, Není. obyčejná knížka. Lísko, proč to nefunguje? Svítí ti to jenom. Že tam nemůžeš mít ten jeden repeater. Kapíš Ale to, ne? Tak to by to Tak malo to! jít. Ne. Počkej, jak to je pro to publikování? Ono by to malo jít tak? What? No. A už to bliká. Ale nestíhá to. Kdyby jsi tady nastavil větší delay, no to veď, možná stíhat mohlo. No teďka už to jenom svítí. No tak to. A zaslal ti to. Svítí ti to furt? Já nevím, proč to nejde. Tak to, to se to robí ten obvod, opakovač. No opakovač je, myslím, trošku jiný, ale to je jedno. Tam potřebuješ těch repeaterů víc. Jo, já jsem měl opakovač na ty naší challenge mapě. Tak, jak se tam víš, měl tu parkour to... arenu, tak tam jsem měl opakovače dva. Víš, že toto se despawně. To je jedno. Teďka to pro efekt ve videu je. No dobré. Počkej, kolik mám natočeno. Jestli ještě stíhne fontánu nebo ne. Máme zase 31 minut, tak to zase ukončíme, ne? Pro dnešek to video. Potom urobíme fontánu a urobíme tu přehlídku. Jo. Tu přehlídku by se možná udělal fontánu a přehlídku jako by samostatný video, že by sem dal. To když chceš, tak to mi to jedno. Ne, tak... No, že by to bylo samostatný video, že by to bylo jako zakončení té série. Světit musí. To má tu jak v prdeli. Tady prdeli ghost, ono tu musí být, ne? Aj tam. Ještě střechu možná. Tam tak ne. Tak to ještě uděláme? Já vím možno proč, že kvůli tomu, že jsem byl v podzemí, no tak se to tak vykreslilo. Počkať. Tak to těho jsou prostě sivé, no tak. To je jedno. Je to mizera. Pojď tu, zober si tu mapu do ruky, tak náměrně schody a klikaj spravím. Sebral jsi si. Pravím? Tu. Kde já ji mám? Tady není. Kdo tu je? Tu je. Mami. Tu choď a tak na schody klikaj spravím. A jo, mám i otvorenou. Počkej. Také zajímavé to bylo. A není ta mapa opožená, ku podivu vidím, že se hejbeme, oba dva zkus teďka někam jít. Nějau. Nějau. A teďka se toho zase seklo, to je jedno. Půj. To je jedno, chceš jít? Ne. A bohej, daj. Já jdem klikať pravím. už ne. Ještě jsem ti tady takhle osvítil bazének, hezky. No, ne bazének, tady tu terasu naši jsem osvítil. Aj basenek osvětím. Tak se osvítí. Tak. A už se ti to rozdělo. Už ti to teče. Teče. Teče, voda teče. A už ne. Tak to tady už fakt ukončíme pro dnešek? Už to tlačí. A máme to fakt pěkný tyhle, co se mi líbí. Tak kde to ukončíme? V něm. Čekaj ještě chvilku. A ti něco vidět. Co já si sundám tady to? Bože, stavit to. Taky lidi, tak mi to teda pro dnešek ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.